Vítejte na Spartě, nejdůležitější zápas sezony je tady. Dnes nás čeká semifinálový duel playoff. Máš pravdu, Tomáši, dnešní zápas je navíc speciální tím, že fanoušci mohou vidět i originál nejslavnější spartianské trofeje. Měl to být skvělý hokejový večer, ale někdo měl jiné plány. Pokračování úspěšné série z prostředí hokejové Sparty. Večer plný dechberoucí akce. Skvělé atmosféry. A opravdových hrdinů. Sparta vzdává hold již 22. a 25. ledna. Mám tě rádi, zlé. Pouze ve vaší aréně.